Krabím krokem a pak žabým skokem, trochu bokem, kam dohlídneš jen rybým okem. Je rybníček, rákosí, raci, moci, šneci, tam uvidíte děti teda hodně zvláštní věci. Šupiny šustí a vlny se vlní, karlík zlatá rybka vám přání splní. Neváhej a něco si přej. Kvalitní zboží, kvak, kvak, luxusní zboží, kvak, kvak, nevšední zboží, kvak, kvak, solidní zboží. Haraburdí, haram pádí, kdo má nohy, na břeh pádí, jo pádí. Kvak, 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 haraburdí. Amigo, amigo! To je ulovek. Koukejte. Koukám, koukám. Televizor. Ale nehraje. Nehraje, ale bude. Třeba jenom spí. Je rozbitá. Krám je to a pojďte si raději zaskákat. Kdo prohraje, mě nádobí. Jo? Hopla! Hopla! Skákat se nebude. A dost. Nemám čas. Hop, hop. Kdybys tak ožila, pustil bych si pohádku. Přání od toho jsem tu, karlík, zlatá rybka. Ať hraje televizorek. Já jsem bohouš muža. Božánek, ahoj, nazdar. Sláva, hraje, já jsem signor. Pusť mi pohádku, jo? Počkej, počkej. Pohádku, seriálek, filmeček, počkej. A koukáme. A to ne? To není jen tak? Sednout si a koukat. Co? Nejdřív mě musíš nakrmit. Udělej risotto. To mám nejradši. No tak, čup, čup. Tak. Hotovo. A teď pohádku. Žádná pohádka. Mám žízeň. Ale... A teď si budeme hrát. Čutáníčko, kopáníčko. Tak honem. Pane karlíku? Do brány. Bum! Gól! To je teda pohádka. Tu máš. Pozor! Gól! A další nášop. A už mě to nebaví. A nudím se. Tak, a teď konečně pohádka. Třeba tři zlaté vlasy dědy žabáka. Tak to se... Thank you.
vstává. Nemám energii. Nehraju. Proč? Připrav mi postýlku. Musím si odpočinout. Honem. A dost. Chci pohádku. Pohádku. Nezlob, nebo ti pustím něco moc, moc strašidelného. Nestraš. Moc. Pomoc, pomoc. Pomoc, pomoc. Signore, honem do domečku. Pane Karlíku, pomoc! Maličkost. Pane Karlíku, děkujeme. Od toho jsem tu? Ani pohádka nebyla. Tak hurá na kotě! Já vám jednu přečtu. Dobrou noc. Dobrou. Dobrou noc.